rock. Damn, those alien bastards are gonna pay for shooting up our ride. Look at this roll. You sank my battleship! Look at this roll. Look, a squirrel! You sank my battleship! Look, a squirrel! Who's there? Who's up there? It must be raining! What was that? What was that? What was that? The loogies are cool! Who's there? Who's there? Who's there? You sank my battleship! Who's there?
Woogies are cool. You sank my battleship! Dobře, spočítejte, kolik... Takže vy nebudete hrát s nikým jiným. Opět. Ano, další... Vím, co si myslíte. Hezoučka, co? A ano, tohle jsou vaše mlátící klávesy. No, tak je to lepší. Ahoj, všichni vítejte v soutěži, kdo chce být milionáře. Dobře, zde jsou pravdy. Ale, takhle vás vychovali. Aha, skákat do řeči, kdy se vám zachce. Která řeka protéká Paříží? Je to A? Je to B? Je to C? Nebo je to D? Jste si skutečně jist s odpovědí? Opravdu? Určitě? Nechcete žádnou nápovědu? Volíte Cčko? Ano? A správnou odpovědí je... C! Gratuluji, ale oba víme, že to byla jen náhoda. Takže bojovník na vlastní pěst. I teď jsme se dostali do super násilné části naší show. Dobrá snaha, žádné trvalé následky, ale nic, na co by brzy zapomněli. Podívejme se, jestli všechno to násilí mělo příznivý vliv na mozkovou činnost. Co se nachází na dně Pandořiny skřínky? Je to A? Je to B? Je to C? Nebo je to D? Co byste stoprocentně rozhodnuti? Konečná odpověď? Tak vy jste si vybral odpověď B. A správnou odpovědí je... B! Správně! Takže specialista na sólovou hru. Vaše kořist vás očekává. A jej, zbývá jen půl melounu. Takovouhle nakládačku už jsem pěkně dlouho neviděl.
Thank you.